Pojďme si promluvit o ceně přežití. Viděl jsi v poslední době cenu hovězího? Roste. Kuře zdražuje a my se pomalu suneme do doby, kdy se protein, základní stavební kámen života, začíná tvářit jako luxusní zboží. Jenže co když ti řeknu, že králem proteinu není kráva, nežije v ohradě, nepotřebuje drahé krmivo a nestojí majlan za kilo. Roste na keři, bere si hnojivo ze vzduchu a čistě biologicky se stejku vysměje. To je víc než u běžné porce masa a přesto ji v supermarketu nepotkáš na každém rohu. Ne proto, že by byla špatná, ne proto, že by byla nebezpečná sama o sobě, ale proto, že příroda do ní vložila pojistku. Zámek. Obranný mechanismus, který z ní dělá pevnost. Když to neznáš, ukousneš, skřivíš obličej a řekneš si, tohle se jíst nedá. Když ho pochopíš, z něčeho, co je na jazyku téměř nesnesitelné, uděláš jedno z nejčistších a nejspolehlivějších proteinových jídel, jaké můžeš mít doma ve spíži. Tohle je příběh lupiny, známé také jako lupinové boby. Chudácký steak, říkali jim někteří lidé posměšně. Ve skutečnosti je to nutriční poklad. Abychom pochopili, proč je tahle rostlina tak zvláštní, vraťme se o 2000 let zpátky. Je to stroj, potřebuje palivo, aby stavěl svaly a opravoval tkáně. Jenže v hollywoodských filmech vypadá všechno jednoduše. Tábor, oheň, kus masa. Realita byla jiná. Maso je těžké, v horku se rychle kazí. Pro armádu tisíců lidí je logisticky nepříjemné, často nemožné, spoléhat na čerstvé maso jako na základ. Co tedy pohánělo takový kolos? Co se dalo nosit v pytlíku? Co nehnilo? Co zasytí? Co vydrží? A mezi nimi lupina. Neokázalá, ale tvrdá. Rostlina, která roste i tam, kde jiné plodiny trpí a která dokáže zanechat půdu lepší, než jakou našla. Lidé si všimli, že když ji zasadí, země se zvedne, jako by se nadechla. A v době, kdy byl hlad pravidelný návštěvník, měla taková vlastnost cenu zlata. Pak se ale něco zlomilo. Jak se společnosti bohatly, začaly se stydět. Maso se stalo symbolem postavení. Odložili jsme ji proto, že jsme nechtěli vypadat jako ti, kteří ji potřebují. Vyměnili jsme potravinu s vysokou výživovou hodnotou za statusový symbol. A spolu s tím jsme zapomněli i na dovednost, jak lupinu správně připravit. Dnes, když ceny potravin skáčou a rodinné rozpočty se napínají, chudácké jídlo najednou nevypadá hloupě. Naopak. Podívej se na srovnání. Běžně uváděná hodnota bílkovin u uvařeného hovězího bývá kolem 1/4 hmotnosti. K tomu přidej nasycené tuky, cholesterol a také fakt, že za tím masem stojí půda, voda, krmivo, čas a často i celý průmysl. Teď se podívej na lupinu v suchém stavu. Může se pohybovat kolem 40% bílkovin. Není to jen hodně na rostlinu. Je to jedna z nejvyšších hodnot mezi běžnými rostlinnými zdroji. U rostlinných bílkovin se často řeší, že chybí některé esenciální aminokyseliny, takže je musíš kombinovat s obilovinami. Lupina se v tomhle chová jako těžká váha. V praxi se často uvádí jako nějak kompletnější plnoproteinový profil než u mnoha jiných luštěnin. Pro běžného člověka to znamená jediné, zasytí a dává tělu stavební materiál. A teď přichází část, která z lupiny Jinými slovy, umí si část hnojení zařídit sama a navíc má kořenový systém, který umí otevírat živiny v půdě způsobem, na který jiné plodiny nestačí. Tam, kde pšenice umírá a kde půda vypadá unaveně, se lupina často ještě drží. Nejenže přežije, ale může zanechat záhon úrodnější. Kdyby tohle byla jen polovina pravdy, dávno bys ji viděl všude. Tak proč ne?
Proč se z ní nestal standard? Proč ji nemají všichni v zahradách a ve spížích? Syrové nebo jen běžně uvařené lupinové boby obsahují přírodní alkaloidy. To jsou látky, které fungují jako obrana. Chuťově je to tak silné, že většina lidí nedokáže sníst víc než sousto, aniž by se jim zkroutil obličej. Potravinářský průmysl miluje rychlost, sklidit, zpracovat, prodat. Lupina chce čas a čas je v průmyslu drahý. Jenže bez hořké ochrany je rostlina často zranitelnější. Tam, kde byla dřív bojovníkem, se může stát pacientem, který vyžaduje víc zásahů, ochrany a někdy i chemie. A tady je paradox. To, co moderní jazyk označí jako vada, je pro tebe vlastně štít. Hořkost je přirozená pesticidní bariéra. Hmyz ji nechce. Zvěř ji často ignoruje. Některé choroby se na ní drží hůř. Ale ten štít platí i proti nám. Dokud neznáš kód, pevnost tě nepustí dovnitř. A teď přichází ztracený klíč, starý postup, který si lidé předávali doma, protože byl praktický a fungoval. Žádná magie, jen voda a čas. Nejde o to luštěninu paště přepálit horkem nebo ji zlomit chemií. Jde o to nechat alkaloidy pomalu odejít pryč. Nejdřív probuzení. Suché boby namočíš do studené vody na zhruba 24 hodin. Boby uvaříš, ne pár minut, ale klidně kolem hodiny, aby se struktura změkčila a byla připravená pouštět obranné látky ven. A pak přichází krok, na kterém lidé nejčastěji ztroskotají. Průtok. Uvařené boby dáš do studené vody a několik dní Co se děje? Osmóza. Voda trpělivě vytahuje ve vodě rozpustné alkaloidy ven vrstvu po vrstvě. Den po dni hořkost mizí, pevnost se vyklízí a zůstává to, kvůli čemu to celé děláš. Hutná, sytá bílkovina. Jak poznáš, že je hotovo? Ochutnáš. Ne hrdinsky, ale jednoduše. Když hořkost zmizí a chuť je příjemně oříšková, máslová, pevná, sytám. Potom přichází finální krok, konzervace. Hotové boby dáš do jednoduchého solného nálevu. Sůl, voda, čistá nádoba. V téhle podobě je to nakládaný protein. Něco, co můžeš vzít hrsti z lednice nebo ze spíže a jíst hned. Sytí víc než chipsy a výživově často předčí kdejakou tyčinku. A hlavně, stojí to pár korun a trochu času. A to je důvod, proč v tom chudý nakonec vyhrává. Ne proto, že by měl méně možností, ale proto, že má trpělivost. Bohatý svět chce všechno hned. Lupina ti říká, zpomal, nech vodu pracovat, nech čas pracovat. Sázíš zdroj bílkovin, který může posílit půdu a snížit závislost na cenách masa. A až příště uvidíš, že hovězí zase zdražilo, místo vzteku se můžeš podívat na sklenici zlatých bobů a usmát se. Protože víš něco, co se ztratilo ne proto, že by to nefungovalo, ale proto, že to přestalo být moderní. Vrať do života dovednosti, které nepotřebují předplatné, reklamu ani logistický zázrak. Vědění není pryč. Jen čeká, až si na něj vzpomeneš.